Je krásný. Ahoj. A ty už jsi tady párkrát byla, viď? Že jo. Takže to je hezký, že se ti u nás líbí, že se vracíš. Klaudí, co nám zaspíváš? Já se vznáším. A od koho je ta písnička? Od Hanky Zagorový. Tak to je krása. Letos byl takový ten hezký vzpomínkový koncert na Hanku. Taky v O2 Areně vlastně. Další holčička, která bude vyprodávat O2 Arenu? Co? Já nevím. Nevíš, že jo? Třeba postavit něco většího předtím. Tak chlapi, tak si to užij, hezky nám zaspívej a já se odeberu. Děkujeme ti, Klaudy, moc za super písničku, za to, že jsi nás tady povznesla a vidíme se za chvíli.